zmučených rostlin, vyčistí nedýchatelný vzduch. A vy tu myslíte na jídlo. Tady se prostě nedá co. Už to malý šamané. Největší šamané. Ze všech šamané. Nezlob se šamané. Největší ze všech šamanů. Jo, právě tak se je to tvoje šití nás tady duší. Všichni se postavíš sem. Co pak si myslíte, že to je tak? Přivoladeš. S jediným všemohoucím a všemohoucím přihla dešť. Jestli z těch mraků zaprší a kolik, záleží na vašich obětech. Dobrá, muži, běž připravit oběti a ať jsou bohaté, to ti povídám. Pomůžu ti, jediný všemohoucí a všemohoucí. Vím, že jsem ustal. Vydal, že to je chci. Vyšlaři. Pobědi. To bylo co? Myslím, že máte více pořádám. Jaký jsi tě narodil? Jelenko, já nevím. Co nevíš? Tohle tvůj už nikdy nedokázal. No, já neříkám. Ale vlašťovky lítaly při zemi. Už jsem ti neštyka přišel. A při zemi lítají vždycky, když se má mít počas. Ty jsi přeci jasně viděla, jak ty mraky přitáhly. Aj, písařová, od rána mě volej stána. Kolena, no kolena mě volej vždycky, když se má mít počas. No. No to je ale fakt, taky mi to jelo ve těch zádech. Pořád nikde opět. Já viděla zázrak. Ale můj říkal, že počas se nechal přetvořit, ale nezměnit. Tobě se vždycky něco nezdá. Jenom do našeho šamana nejdeš. Žere tě, že je lepší než moc jde poští. Ale tak nehádejte se. Hlavní je, že bude pršet. Máš dost toho koření? Jelenko, já jsem slepá, ne hluchá, když by na mě dát, přidal bych bazálku, a už nemám. No, tak. Dojdu ti ji natrhat, vím, kde roste. Díl nekřič, já nekřič.